pokusy o tom, jak všichni hrajeme jistou hru, že chce, aby na nikdy nejel. Víš, ne? Jak jsem říkal, mluvit, no ne. Tohle je hra a musíš myslet na sebe. Já věděl, že to přijde. Nebylo to nejlepší, ale bylo to cesta. Udělal jsi skvělý mocenský dar. Je to, jak to je. Neměj z toho špatný pocit. Chceš hrát? Jasně. No tak jo. Teď se dáme do hry. Tak to vyjádru závisí na pozici. Tábor černý je opravdu silný tým. Je fajný k ním patří. Mrzí mě to kvůli Joelu. Seriál si postel. Ale? Tak o co jde? Přešel jsem. Vědět o integritě, jo. Jsem hrozně zklamaný. Nemyslel jsem, že se to stane. A to když vyhošel. Jo. Chceš hrát? Já jsem hrál si nám věci. Dal jsem si jen svůj. To ne, dívka není tvoje. Souči, byl jsem součástí týmu a dostali mě. Není. Viděl? Já se nevrátím. A tak by to měl být tak. Tohle je moje. Můžu představit, že rozvali Michael blbý. Když se dají mít pořád nově, a do těch